Chimam zachit. Začo gimlan. Mixer. Tento za nimi kam. No tak jim musí nějak vyvedet nějaký nápoj. Budeme dělat nápoj. Pak se pokračuje tímto. Rozbavka, kotná věc, chleb, kůčový, evidentně co budeme čekovat. Ježíš, to musíš odebrat co bílý, nebo tři. Ne, to tam určitě nebudeme dávat, kůčišku. Pak to pokračuje, počkej, nech to pokračuje vrtákem. No. Tak. A máš hlídici? To je hlídici. Ale to je jenom vypouštěcí hlídice. Tady jsou potom jenom tyhle věci. Nic, já se začínám potřebovat. Já mám teda obrázek, co si máte vyrobit. Nejdřív si to analyzujte jako analytici. Já to vypnu. A vy si uděláte... Klidně si se sedněte k sobě, když to bude nějaká taková jako týmová práce a vyrobíte si to si... Tohle. Nelnovej soudek. A mám tady ty melony dva, kdyby se vám jeden nepovedl, bylo to strašně těžký, to jsem přijela, tak si toho vašte, jo. Nemám těsnění, tak musíte opatrně přesně to urvat, utěsnit přesně tak, aby to sedlo do té doury. A tady máte ještě jeden melon, vyberte si, který se vám líbí, ač je to strašně těžký. A jak to dáte na tu tuk, no tak bude čura, dáte si čepovat tu. Můžete si tam dát ten džus, můžete si udělat tu šťávu z toho. No. Jenom to jenom na vás. Tak děláte. Dobrý, ne? Lepší pomůcky nemám. Nezaskočila jsem vás moc? Chápem. Co má teda vinda? To se určitě vinda, to se nám posune. Nejdřív se řízněte spodek, aby málo, malinko si se řízněte spodek, aby to stálo. Tak, jak to budete chtít, aby stálo. Jenom malinko, abyste neměli jouru. Malinko, to na to zkusit. Potom, odříznete víc ten vršek jako poklop, to musíte od, tak, aby to bylo tak. A vydlabete ten vnitřek, dáte to tady do nějakých těch misek, vydlabete tu růžinu ven, normálně na tvrdo, až někam. A potom si tím vrtáčkem opatrně uděláte důlku, ale opravdu těsně, úplně přesně těsně, aby ten závit, až ho tam budete hrvát, aby se zakouzl do toho melonu, jak vám uteče. Chápete? Natvrdo to tam zarvete, jako když hurtujete, tak tam zahněnáte, no ono to je jenom tak chlorový, tak to tam zahněnáte, aby to drželo. No a pak tam dáte buď tu šťávu, nebo to smícháte tady s džusem, dáte si tady šťávu. Navěte to do melouna a pak můžete čepovat. Ty kohoutky by to mělo čůrat. Já bych tam ani nedával tu nepřenásil samozřejmě, když už teda jako... Musíte s tím, no ale... Čekáte, jo. Ale je potřeba to... No, těsně přesně. Máme nějaký pořádný velký nůž? Tady to... Lepší nemá. Takže říkáš si nůž. No, můžete to dát dva, vyberte si to přece. Ty si vybrá melon, jo. Až to stojí, tak? Ale tak by se mohlo to rozhodnout. Co? Co se říct? Tak, moment. Veselější část. Tak jak se všichni zakrasíme, no, přesně. Tak teď jo, pojďte jenom si říci, jak máš tady práci. Chtěl jsi pracovat v týmu, tak jo? Chtěl jsi pracovat v týmu. Už na to jdu. Takže já ti to tady takhle týmově nařežu.
ty. Vlastně jsme tam udělali ten jouru. Třeba vidím to. Cože? Musíte tam udělat jouru, tím. Jo, já vás nechám. No, já jste šikovný, já vás nechám. Pojď sem, pojď. Jo, Já to zkusím tím nožem, podívej, jak to krásně jde. Otečeme už, otečeme to tak, já tam chci, aby ho... No, musíš mi tam otečit, co já to všechno. No, tak to se teďka vyřádí, no, no, to je vlastně. Úkol. No, se nebudeme, za chvilku. Já bachá, nesmím asi moc do hloubky, protože... No, druhá věc je, že ten kohoutek musí být zkrast, takže no, on zase jako... Já ani nemám, musíte to udělat nějak šumě, já ani nemám, jo. Vzal jsem, který tam měli a který nestál přistát. No, jasně. Který nebyl těžký kohoutek. Musíš to vyblapat tak někam jako sem, jasně, jasně. Protože na, to je moc hluboký zvětší. Protože... A mě tam musí napad držet, ne? Tam musí fakt udržet. Nemám si dobrou pásku sebou, ani... Ne jo, ten nebyl konáno, jste jako rejko, jako se s tím jako budeme dělat, ne? Tak rejko, ale jste šikovný, jak se bude to trhat. No, nevím to. Počkej, Petě, jak jsi hluboko? No počkej, tak zkusíme vědecké měření, jo? Zkusíme vědecké měření, jo? Je to... Ten už bych tam nevěděl. Ty máš různě velký kouk. Já to teď zrovna. Tak to zrovna, no. Hej, to může být tak různé. Tak se nemůže. Jak to, že ne? Můžeš, že ten zbytek tý věd... Nemáme, že jo? Je to velký kouk. Fuj, ale teplé jenom. Teplé jenom. Tak nehrůzné. Zase kouk točím teda trošku. To bylo fakt nějaký vychlazený, ale to bohužel nemůžu sloužit. Myslíš, že mám odmazený, ale ty tady stávíš celý odpoledne, víš, ne? Nemám let. Protože když já tam dám, rozumíš, nemůžu ho dát ten nesmysl, nemůžu dát až úplně dolů. Musím tam teď, když tam dám díru, tak tam bude něco, co neobteče. Ale to je teda jako taková technická, jako, když to nahneš, tak to samozřejmě asi dělá. Rozuměli, ale... Bacha, zvedku ten nebo zase špinavý, budeš toho opasený od vole nějakýho. To kolečko je tady to namazaný. Víš, ty děláš taky, že máš kolečko, tady. Jsem ho jednou namazala, nějak už jsem to z toho nevěděl. Šopem jsem ten postavec, abychom si dělali jasné, jak s tou děvkou vypadá. Děkujeme. Kalašu, uvedni to na postavec. No, tak mám to. Pojď mi teda to, jak se sám to líbí. Víš, jo, líbí se nám to. No. Že, nejde to, jak ty si tam myslíš. A jestli jsi tam myslím, to asi nevím, že tady takový někdy prostě. No, možná. Dobře, takže takhle, jak říkám. Kulíš. Vejš? No, tak to má tady někdo písat. Tak ještě jste říkali, já to nebrám tak hluboký, tak to už... Tak to může už krávnout, to nevadí, tohle potom to už čekuje může krávnout. No, to je nějaký stranáči. Já myslím, že nemůže nějaký stranáči. No, teď jenom tohoto, že jsem na nikam, jo? To. Tam já jako takový to průnik, ty poznáš, že to jako je.
A už nám teče to. A už to teče, teče to. Teče to, robíme to v sobě. Tak. Nám to funguje v podstatě. Já to vidím. Tak. Myslím, aby to stálo, když to bude stát, aby jsme tam toho, tak aby to z toho neteklo, aby jsme nebyli fakt jako až bez ušima. To bylo tím předtím. Teď tak jsem tam, no a teď vím. Jo. To jste měl dělat ještě závěr o tom, prosím tě, prostě já ho něčím paštím. Je to hodně těžký, ale... Já myslím, že mám ještě to jednu otočku udělat, no. Já jsem vzal ten nejlepší, co měl. Yes! Pak! Teď ten rum je tam chtěl dát. Bílej. Já jsem chtěl koupit vodku, ale to se přece nesmí. Ale dobrý. My tím to máme dobře. Tak teďka co? A jako, když jsi představila, že mám udělat džus, tak z čeho? Mám tady džus, anebo se udělat tady šťávu. Mixer. Šťáva.